Na začátku minulého expresu se vás Dan, který vás dnes zdraví od kamery, ptal, kde se nachází. Doufám, že dnes je naše lokace jasná. Já zde ale stojím s jinou otázkou. Co odsud zmizelo? Co zde chybí? Hádejte do komentářů. Správnou odpověď se dozvíte na konci celého expresu. Praha se po několika nezdařilých pokusech dočkala úspěšného tendru na 24 metrů dlouhé trolejbusy pro letištní linku 119. Sdružení společností Škoda Electric Solaris Bus & Coach a Solaris Czech se stalo vítězem rok trvající soutěže na dodávku nových tříčlánkových trolejbusů. Dopravní podnik má za 20 velkokapacitních vozidel zaplatit 623 milionů korun, tedy přes 31 milionů korun za kus. Vozidla mají zatím pracovní název Škoda Solaris 24M. Sdružení porazilo v tendru švýcarskou společnost Karosserie Hess. Vozidla vychází z modelu Solaris Trolino 24. Jedná se o vůbec první kontrakt na tříčlánková vozidla v České republice. Do garáží Řepy by měly první vozy dorazit do konce roku 2023. Dopravní podnik hlavního města Prahy získal pravomocné stavební povolení na stavbu druhé etapy tramvajové trati ze sídliště Barrandov do Slivence. Konkrétně jde o posledních zhruba 500 metrů, tedy úsek Holině-Slivenec a tramvajovou smyčku o celkové délce kolejí asi 600 metrů. Stavět se má příští rok na jaře. Dopravní podnik hlavního města nyní začne připravovat veřejnou soutěž na zhotovitele. Vyhlásit ji chce o letních prázdninách. V úseku se počítá s jedním párem zastávek s názvem Slivenec, situovaných přímo v obratišti. K nejbližším domům v katastrálním území Slivence je to ovšem stále 300 metrů daleko. Navíc přes jednu velkou silnici. Smyčka se dvěma předjízdními kolejemi bude mít kapacitu až 10 tramvají typu 15T. Magistrát zároveň prověřuje možnost výstavby záchytného parkoviště Park & Ride u konečné zastávky. Railjet máme, Interjet taky. Comfortjet, to je ono! Sdružení společností Siemens Mobility a Škoda Transportation zahájí během prvního pololetí výrobu nových vozů pro České dráhy na dálkové mezinárodní spoje. Celkem má dodat 180 vagónů pro rychlost až 230 km v hodině. České dráhy pro ně mají už i název – Comfortjet. O vybraném jménu informovali České dráhy ve svém měsíčníku Železničář. Nechybí vůz pro rodiny s dětmi, vozíčkáře nebo Infopoint. Zároveň je celá 9-vozová souprava zakončená řídícím vozem, tudíž odpadne zdržení při objíždění soupravy lokomotivou. První soupravy mají být dodány v roce 2024 a dráhy plánují jejich nasazení na spoje do Hamburku, Grazu, Vlachu či Budapešti. Českou republiku letos čeká velká návštěva. V květnu se totiž na tuzemské koleje podívá první vlak poháněný vodíkem. Vůz Alstom, Korádia i Lind by se měl po českých kolejích prohnat mezi 17. a 25. květnem. A pozor, kromě prezentačních jízd pro novináře a jednotele železničních společností by měla být přeprava tímto vlakem, ač omezeně umožněna i veřejnosti. Kromě České republiky by se pak v rámci prezentací měl tento vlak podívat i na Slovensko. Za to do Prahy se podívá vodíkový autobus, konkrétně v testovacím provozu na linku 170 z jižního města na Barrandov. Cílem je zlepšit životní prostředí a otestovat tuto zatím stále drahou technologii. Dopravní podnik má začít vozidlo předběžně testovat ve druhém pololetí letošního roku a test potrvá jeden rok s možností prodloužení o dalších 24 měsíců. Linka 170 byla mimo jiné vybrána kvůli připravované první veřejné vodíkové plnící stanici v ulici k Barrandovu. Společnosti Leo Express a dílen Drbán.cz jsou novými členy nedávno založeného svazu osobních dopravců, o kterém jsme vás informovali v prvním expresu tohoto roku. Jeho hlavním cílem je zvýšení podílu železnice na osobní dopravě v Česku. Díky vstupu těchto dopravců má svaz nyní členy s celkem 99,21% přepravních výkonů na trhu s železniční osobní dopravou. Tramvajová trať v Opletalově ulici, která má sloužit náhradní dopravě při opravě stropních desek ve stanici metra Florence, byla 15. února prověřena při zkušebních jízdách s historickým vozem 2110 a dvěma vozy typu KT. Zkouška proběhla bez komplikací. Zároveň dopravní podnik hlavního města Prahy naznačil, že se uvažuje o zavedení některých retrospojů na tuto trať. U retrospojů ještě zůstaneme. Tramvajovým linkám 2 a 23, která se má vrátit do provozu v březnu tohoto roku, a autobusovým linkám 180 a 213 se totiž od pátku 18. února přidala i příměstská linka 354, kde se každý pátek odpoledne můžete svést kloubovou karosou B961E.
Zajímavostí určitě je, že se jedná o první retrolinku jedoucí za hranice Prahy a navíc provazovanou jiným dopravcem než dopravním podnikem samotným. Momentálně se nám toho moc neděje, až na krátkodobá omezení. Výjimkově trať na Rašínově nábřeží v úseku Palackého náměstí Výtoň, která je, jak víte, uzavřena až do 1. čtvrtka. Pro zvýšení přepravní kapacity dopravní podnik prodloužil v odpoledních špičkách linku 4 od Barandova až na Anděl, respektive na Knížecí. Po spoustě měsících se tady podívá nějaká linka do zastávky na Knížecí v ulici Za ženskými domovy. A na Knížecí ještě zůstaneme. Linka číslo 7 je mimořádně odkloněna do zastávky Hlubočepy kvůli havarijnímu stavu tramvajové trati v Radlické ulici, kam je zavedena náhradní doprava, linka X7. A je tu závěr a s ním i odpověď na moji otázku. Chybí tady dobudka, tedy budka, napájející trojové vedení, ze kterého se nabíjely trojebusy a elektrobusy na lince 58. A tímto oslým můstkem se dostáváme ke konferenci Metrolejbus, která se bude konat v sobotu 5. března o 16 hodin v nedalekém divadle Kámen. Vystoupí zde moderátoři Metrobusu s návrhy na rozvoj pražské trolejbusové sítě. Bližší informace naleznete dole v popisku videa anebo na stránkách Metrobusu. To už je ode mě všechno, budu se na vás těšit třeba na té konferenci a do té doby ahoj!